nejvíc brouk tady u nás? Řekni mi to. Kdo je tady nejvíc brouk? Kdo je tady nejvíc brouk? Kdo je tady nejvíc brouk? Kdo je nejvíc brouk? Kdo je tady nejvíc brouk? Kdo je tady nejvíc brouk? Kdo je tady nejvíc brouk? Vítáme vás u dalšího seriózního videa. Bude vás provázet Radio Noxek z Rozdov, BC Tomáše Diví. Dobrý den. Tak hry jedno, jestli zní blbej, zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nej. Sorry Honz, že jsem ťukrat ten zvon. Začnu jako všichni youtubeři. Já jsem tohle z toho video v životě nechtěl točit. Pojď stabilita, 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 stabilita. A pouštím tě, jo? Kam on jede? A musíš točit, ty máš to. A šlapej, musíš šlapat, musíš šlapat. Pojď šlapej. Tyjo, on jede. Kamo, jedeš? On jede, rady jede. A podřaď si, no, nedělej to radši. On jede. Hej, zasaď, aby nám neujel do silnice, kámo, ať se mu něco nestane. Můj přítel tady, Tomáš, pověs jim, jak je, já tě uspokoju. Já tě natočím, kámo. Ti říkal, že z toho mám trauma. Že jsem prostě nechtěl, že já jsem se před toho zamknul. Ale ty si stejně vykopnul ty dveře, kámo. Já jsem ti říkal, že o tom už nemluvíš prostě. Že můžeme vejít dát kamarádi, ale že o tom prostě nebudeme mluvit. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Yeah, no, kámo, oddal to prosím. Takhle se vyfotí, víš co, na Instagram a řekne. To je knížka, kterou teďka čtu. Tady. To je moje nová oblíbená knížka. Tohle to není product placement, jo? Kdyby se někdo ptal. To je jenom náhoda. Že jsem... Pojď stěnu! Já jsem ne, počkej. Kdo jsem? Kdo jsem? Why are we still here? Just to suffer. Proč? A podle mě každý z nás by měl mít 13letou přítelkyni nebo dokonce i mladší a čekat prostě před buď to školou nebo školkou a vyzvednoucí, protože to je takhle, je to normální. Sorry Ondro, že jsem tě tak jako, jak bych to řekl, tak těžce soudil, ale máš pravdu, byla to moje chyba. I ta jeho holčina měla pravdu, že my jsme všichni ovce v podstatě, že my jsme se to jenom chytli kvůli tomu, že o tom točil Petr video a další reakční kanály. Ahoj, tady taťka Rady. Ne. Říkej mi taťko Rady celý video. Říkej mi tati. Prosím, já se nahrát. Ne. Jak mi říkáš tati. Ne. Oh shit, kámo, TV Twix! Oh, hej, vole, jsi říkal nějaký sračky o mě, vole. Tě zbiju, vole. Pojď sem. Ty šilhající vepři, kámo. Ha. Hr. Ha. Hr. Rozsekal jsem TV Twix, brácho. Můžeš se slíchnout? Co? Slíchnout. Na co? To nebude na internet, já to mám jenom pro sebe, jakoby. To je taková věc pro mě, jakoby. Kámo, to nikdo neuvidí. Máš přítele, nebo jako, neboj, on to neuvidí, to je jenom pro mě, jakoby. Co kdybys mi ukázal prsa? Můžeš jenom, hele, tady, nikdo tady, podívej, nikdo tady není. To je jenom pro mě. Můžeš mi ukázat prsa? Tady za 500 forintů. Ptá se učitelka Pepíčka. Který pták je nejchytřejší? Pepíček jí na to odpoví. Vlaštovka. Učitelka se zeptá, proč zrovna vlaštovka?
A Pepíček jí na to řekne. No protože ta v září odlétá. Jenom zajímá jako, ještě jí máma jí točí, víš co, a jenom, jo, to je dobrý nápad, a ona jenom, Anička. No, a Anička teďka dejchej, mami. Tak chceš? A i kdybych se zajímal, tak se na... Takhle, je dost velká pravda. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám... Je dost velká pravděpodobnost. Teďka se to začíná fakt zvrtávat na Insta Challenge. Někde mi vypnul světlo, kámo, asi mi je výpadek světel, kámo, nevím, co budu teďka dělat. Fuh. Lidi, tohle se to začíná být strašitelný, bych řekl. Wow. Jestli se bojíte, tak dejte like. Za 50 000 lajků koupím každému z vás dron a Teslu. Našel jsem stopu, kámo. Trochu akce, nikdy nezaspí. A potichu. Našel jsem jenom nějakýho medvěda. Jmenuje se Brumík. Ale není to vlk. Odjedeme někam daleko, někam, kde nás to nenajde. Proč děláte letní songy, když je pro... 24.10. Ale to má být letní song? Dneska pojedeme autem, nejsem ten ani tamten. Ty vole, ten zpěv je hrozný. Počkejte, dejte mi minutu, jo? Mám něco s ušima asi, počkejte. Třeba to bude lepší. Třeba to bude... Oh. Ty. On by Mikula, chápete? Haha, jsem vtipnej. Kuren humor. Co je? Přefetuj se, vem gun a zabij se. Slyšíš ty divný keci o tom, že není pedofil? Hmm. O můj bože, je tady. Ukaž. Pojď se podívat. Slyšel o tom, že by něco takového nebylo legální, ale nevím. To. Děkujeme. On má video se svojí přítelkyní. No. Neboj, to není špatnýho. Myslím, že to je ona. Čekejte. Za celku zblíže. Ne, pořád mě to slyším. Já poletím za tebou. Co je... Ty vole, má tady Honza nějaký chlas? Syntetický... ředěnýho vína, těr hmot, čistění do... Jo, dobrý, super. Takže to si dáme do drinku. Díky. Tomáši. Tomáš, prosím tě, hele, co se stane, když vypiju syntetický líh? Oslepnu? Nebo umřu jenom? Začíná mít hlad a žízeň a všechno a ne, Honzo, ne, kámo, co si děláš? Já se potřebuji vysprchovat. Mám drink? Ne, pohodě. Ježišmarja, mi spadlo mejtlorady, podáš mi ho? Tak já vás nechám, kluci, jo? Ahoj. Tak hej. Hele, můžeš prosím tě, až to položíš, mohl bys udělat pro mě jednu věc? Mhm. Mohl bys prosím tě smazat záznam toho, že jsi mi volal? Já, víš, jen tak jako, já prostě to nemám rád, to je jiný důvod, nemám pro to.
Už tam zjistil, co je vodní zmije, kámo. Mě bolí prdel strašně. Tak ahoj. Já úplně jdu. Wow, teďka bude nějaká důležitá věc nakonec, víš co, nějaká tečka. Teďka to uzavřem a ono. Tak ahoj. No, a tak co víc chceš říct? Dejte like if you like a ahoj. Oh my god, Becky, look at that butt. Wrist on ice with the 40s taped up. Got a head full of dreams and a heart full of love. But I never made the money so nobody gave a fuck.